skoky po dvou otáči. Teď Juli ten rozhodčí? Tak sbírej. Zkuste to no, jak to bude, jak vám to bude. Pravá Radku. Nahraj si to dozadu s golmanem, rozehrajte to radši zezadu, tedy míč a po zemi to hrajte. Nezvedejte to zbytečně, nakopávejte to. Patriku, hrajte to po zemi. A běhejte. Víš, aby měli zezadu komu dát, no. Aby to nemuseli nakopávat zbytečně. To nakopávání, to je takový... Myslel jsem si, že ty bys byl takový pororoťák a on tam vydal jako bych ten zadní, ale nevím, já si myslím, že on to bude na chvíli, že uvidíme něco někde jinde. Jak ti dáš pokyny, trenére, tam budu. A vlevo bude hrát Petr, jo? Neví ho. A dopředu bude Vojta. Tak, jo? Jsou tam dva rychlí, takže ty záložníci nedržte ten mistr. Patriku, snažte se jim to dávat co? Mezi obránce, těm útočníkům, po zemi, víš ty přihrávky, zbytečně by to nikde nehonili. Tak se dohodnou zatím a jo, pak... Jo, když si začne bez toho, to není potřeba. To je zbytečný čekat, no. O, my jdem v ostrou zhodovku.
mám na YouTube to kanál, no, já nevím, jestli to nějak si střihnu, nebo jestli to bude mít tohle pro nás jenom jako tuhle přípravu, ale nějak, nějaký zápas už tam jsou, když tam dáš, když dáš na YouTube vyhledat Mirek Smejka, tak ti tam nejde kanál. Oni tam jsou hlavně dětský, ale jsou tam nějaký dospělý zápas, myslím jeden nebo dva. Drona bych mohl mít půjčenýho jako dobrýho, já vím tohle, ale ono se to nesmí, vole, jako při tím, při normálním zápase. Tak to tam už dá kameru. To tam už dá kameru, ale kámoš máš a zapadá jakoby dobrýho drona, no. To ne, to spíš asi nic, ale to už není, ne.
nebo jestli tam někde, bude tam sníh, tak se šel. Já jsem někde četl, že tam jsou upravený traktě nebo to. Tak ono přes noc jsem hudal, že tam bylo minus 10, minus 11, no ale přes den. No. Měsíc, takže jako to nějak mám rozhejbávat pomalu. No. No mě to vypadávalo, tak mě to tam nějak přepisovalo nějakou kotvičku, jakoby to už mám jedno rameno úplně stejný, že mi to vypadávalo a vždycky jako ještě to vypadne, jak tam něco se jakoby s tím kloupe jako u to na vazy a to, ta krupavka se kdo si posedává a čím víckrát ti to vypadne, tak tím je to víc na hovno. A já jsem ližel už minule jako běžko s jednou rukou, on to jde ručeno. No nesmím na to upadnout. No. Tak mluv! Yeah.
tam to vždycky odsaď jdeš, tyhle, tady plný sraček, vole. Pojď, Vašo. Já jsem tam vedle sebe dva, vole. Úplně stejně, ale vedle sebe stojí, vole. Pero ¿por qué mucho? Yeah.
Hezky, Vašo. Pojď, Honzo, pojď. Záda, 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 Honzo, sám si stej vepředu. Klidu, v klidu.
Dobře, dobře. Ty píču, ty vole. Můžeš tak...
Offside. Offside. Zrozčiluješ ty demente, vole! Ty vole, a kdy se to asi mává ty demente, když se dotkne míče, vole? Blbečku, vole. Mám dobře, vole, to mává, vole, když se to dotknem, vole, oni jsou dementi, vole, no. Otoč to, Michale, na druhou. Tak. Pojď si, Pepo, pojď. Obsaďte si je! Thank you.
parťák. Tam, podrž. Proč ho zastavíš? Sám se. Zastav si ten míč, ty jsi sám.
na půlku. Otáčíme se už. Sledujeme to. Thank you.
Tak pod, když se otočí. Pojďte. Roztáhněte to rolení se! Roztáhni to ještě! Pojďte mu! Kubu. Kuba ještě pak jenom zde. Jo, že se mu nedajil. Tam, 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 jo. Tady! Patriku! Patriku! Buďte stichá! Nefauloval, nebyl u toho nic, zařeší to. Saďte to! Proti roze někdo musí! Pojďte mu!
do protinoze. Thank you.
pro sebe. Na sebe! Michale, neutíkej mu, zůstaň mu tam! Pozor, taky, pojď si cuknout. Do strany. Pepo, ukaž se! Pepo, říkni si na ně! Pěni si tam! Tam! Jděte na sebe, když jste při hrávku. Ani zakřičte. Pro sebe. Pojďte. Pojď, Míro, pojď. Nemá. Pojď. Sám. Máš ti nasazenou?
Lepsky, zůstaň si tam na té straně, co zbyl.